Dobrý podvečer, vážení přátelé. Je pondělí 19 hodin a je tady opět pořad pro vás, s vámi a dohromady. Pořad nad dopisy posluchačů s interakcí. A samozřejmě telefon, studiový telefon s číslem 731 720 756 je samozřejmě zapnutý. Nejdřív bych se vám chtěl podělit o pár informací, které jsem zjistil teď, dnes, když vzpomínáme na výročí podpisu ostudné mnichovské smlouvy. A já to řeknu tak, jak si to lidé představují a jak to mají zažité mnichovské zrady. Tehdy si mysleli, jak premiér Velké Británie Neville Chamberlain, tak i Francie Edouard Daladier, nemluvím o Adolfu Hitlerovi a Benito Mussolinimu, tam to bylo jasné, ale tihleti dva si mysleli, že tím, že hodili do chřtánu, přímo do chřtánu, nejdemokratičtější zemi v Evropě tehdy, Československo, že zachránili mír. Dokonce je známá ta fotografie a vyjádření Nevillea Chamberlaina, když se vrátil z Mnichova do Londýna a vystupoval z letadla, jak mával papírem a říkali lidem, kteří ho čekali, přivezl jsem vám mír. Jak krutě se mýlil, se rychle obyvatelé Anglie dozvěděli. Nebylo to vůbec pravda, protože po Anšlusu Rakouska Hitler zjistil, a ono už to bylo předtím, když přestal v podstatě dodržovat Versailleskou smlouvu a nehovořím o tom, že tajně vyzbrojoval, ale mluvím o územních nárocích, kdy s nevelkou armádou obsadil Alsasko-Lotrinsko, které podle Versailleské smlouvy patřilo Francii, a Francie, vítěz první světové války, neudělala vůbec nic. Vůbec nic. Nechala si sebrat velmi podstatnou část svého území. Hitler dostal samozřejmě chuť a tak byl následovalo zabrání Rakouska. Pravda, Rakousku to měl jednodušší, protože o Rakušácích se říkají, že jsou to jenom trochu mírnější Němci, a měl tam svoji velmi silnou pátou kolonu. Konec konců Rakušan Seyss Inquart patřil k jedním z nejhorších nacistů a po právu dostal potom po válce v Norimberku při procesu provaz. To byl Rakušan. A takže dostal chuť a věděl, on už tehdy věděl, že Evropa se nezmůže vůbec na nic. A tak se mu zachtělo nejít z Československa. Už v době podpisu mnichovské zrady věděl, že to je jenom začátek. Protože jestliže v 38. roce už 2-3 roky byli v českém pohraničí osídleném Němci, ale není pravdou, že tam byli převážně Němci. Bylo to tak půl na půl. Tak tam ti Němci, ordneři, tam dělali strašlivé věci, vraždili, zapalovali, v podstatě terorizovali místní Čechy. Dokonce já jsem se kdysi zabýval odsunem Čechů, bylo jich na 300 tisíc z pohraničí ze Sudet, ale četl jsem dokonce několik v tom pořadu výpovědí očitých svědků, kteří to zažili, ty lidé. Tento dokument byl v Ardoch archivu zařazen v 50. 60. letech, to znamená, že ti lidé, ti očití svědkové byli ještě naživu, dneska už tam skoro není nikdo. A tam říkali ti lidé otřesné události, já už jsem to říkal, ale zopakuju to jednou. Oni tam potom Mnichovu dostali příkaz, že musí do tolika a tolika hodin se vystěhovat z těch svých domovů,
Mnohdy tam byli už po třetí, čtvrtá generace. A směli si sebou vzít jenom to, co uvezou, pokud měli vozy a koně, tak co uvezou, anebo co unesou. A tam byl jeden případ, že na poslední minutě toho času tam čekali ordneři před jedním docela výstavným domem a čekali na ten čas. A tam by vyprávěla jedna paní dcera toho člověka, jak si otec vzpomněl, že si tam zapomněl doklady. Tak to řekl tomu ordnerovi, to byl člověk, který rozuměl česky, protože tam pocházel z té vesnice, že si jde jenom pro doklady. Vběhnul do toho baráku a vylezl pár vteřin po té určené hodině. Na místě ho tento Němec z té vesnice zastřelil. Tak to vyprávěla ta paní. O tom se dneska nehovoří. Já jsem dneska například četl vyjádření jakéhosi rádoby historika, nebo jestli je to historik, tak je to lhář, který tvrdí, že Mnichovská dohoda nebyla zradou, že to bylo jenom logické vyústění špatné politiky československé vlády a především prezidenta Edvarda Beneše. Také jsem slyšel názory, že Edvard Beneš byl zbabělec. Teď se pokusím parafrázovat tu větu. Posledním letadlem, které svobodně odlétalo z Prahy, ulétl do exilu. A prvním letadlem, které po válce svobodně přilítávalo do Prahy, se zase vrátil, aby si mohl vychutnat pocty vítězů. Tak takovýhle nesmysl jsem slyšel poprvé v životě. Mezi námi řečeno, když jsem se zabýval touto problematikou, a ten pořad najdete v archivu, tak jsem hovořil o tom, že prezident Beneš byl pod obrovským tlakem. Hovořím o Mnichovu 29. až 30. září 1938, protože mu bylo naznačeno francouzskými, anglickými, ale i dalšími, například dánskými diplomaty, že v případě, že by prezident Beneš znova vyhlásil všeobecnou mobilizaci a svoje vlastní území, tedy pohraničí, které je dosud velmi mylně a nesprávně nazýváno Sudety, protože historicky se tato oblast nikdy Sudety nemenovala. Ty název Sudety tomu dali až němečtí ordneři v té době. Süddeutsche Partei. Sudetoněmecká strana Konráda Henleina. A takže tehdy se tomu říkalo západní české pohraničí nebo severní a v případě Rakouska tak to bylo jižní československé pohraniční území. Sudety se tomu nikdy neříkalo. A je směšné, že se tomu říká, ale proto, že to tak v podstatě vešlo do krve všem nám, Čechům, tak se všeobecně, i když to vím, používám také název Sudety. Ale tady to jasně říkám, Sudety byl vynález nebo pojmenování tohoto území Němci. Nikoliv Čechy a vlastníky toho území. Takže ty vlády, ty diplomaté Benešovi říkali, že pokud by neakceptoval Mnichovskou smlouvu a neodstoupil by Sudety Němcům, že by vypukla válka. A že oni mu nepůjdou na pomoc, i když třeba Francie měla podepsanou s Československem smlouvu. Ale ta smlouva nebyla dobře podepsaná. Ty diplomati čeští se tam nezachovali dobře. Ona totiž ta smlouva zněla asi v tom smyslu, že pokud bude jeden ze smluvních států napaden nepřítelem vnějším, tedy byla to francouzsko-česká smlouva, takže se nejdříve vlády obou zemí dohodnou na způsobu obrany. Explicitně tam nebylo napsáno, že druhá smluvní strana v případě napadení vnějším nepřítelem jedné ze smluvních stran okamžitě té straně vyhlásí válku a přijde na pomoc. Ono to z té Francie ani nešlo,
protože by museli překročit právě ono Alsasko-Lotrinsko, překročit německé území a tam by se asi ty Francouzi nedostali. Nehledě na to, Francouzi ani nevyhlásili mobilizaci v době Mnichovské zrady. Nevyhlásili. S Angličany jsme smlouvu žádnou neměli. Ani Angličani nevyhlásili nic. Pak jsme měli smlouvu se Sovětským svazem tehdy o vzájemné vojenské pomoci. Ovšem tato smlouva byla podmíněna prvotní účastí Francie. To znamená, že kdyby Francie nepřišla Československu na pomoc, tak Sovětský svaz svou povinnost nemusí splnit. A taky nesplnil. Na druhou stranu Sovětský svaz byl jediný, který v době té krize, v podstatě Mnichovské zrady, tak byl jediný, který uskutečnil částečnou mobilizaci. Částečnou mobilizaci. Ale ani kdyby nám chtěla Francie jít pomoc, tak by Rusové nebo Sověti tehdy neměli možnost, protože by museli přejít přes nepřátelské Polsko. Co si budeme povídat, už jsem o tom tady hovořil podle knihy, kterou napsali ruští, američtí historikové, tak ty mapovali všechny diplomatické dopisy, nóty, jednání, které byly před válkou ze všemi státy, které se té druhé světové války účastnili, s Němci. A do poslední chvíle, ještě do 24. srpna 1939, Němci, teda Poláci, žadonili u Němců, aby s nimi podepsali společný pakt o vzájemném neútočení s tím, že společně zaútočí na Sovětský svaz. To posílala vláda Polska do Hitlerova hlavního stanu ještě 24. srpna 1939, když už německé obrněné jednotky a letectvo bylo připraveno k úderu 1. září. Taky se to vůbec Hitlerovi nedostalo, protože Hitler už rozhodl, že Polsko zničí. A proč? No, protože on sice věděl o animozitě mezi Poláky a Sověty, ale zároveň tvrdil, že podlidi se musí zničit. Těmi podlidmi, Untermensch, tak těmi myslel všechny Slovany. A o tom se také nehovoří. Neustále tady slyšíme o holokaustu, genocidě Židů. Bylo to příšerné, bylo to hrozné. Podle oficiálních údajů bylo 6 milionů obětí mezi židovským národem. Dokonce se tvrdí, že je to přehnané množství, ale lidé, kteří to chtěli dávat na pravou míru, tak byli v podstatě trestáni a souzeni, včetně jednoho Angličana, byl označen jako antisemita. No a tak tedy hovoříme o 6 milionech obětí. Ale kolik potom za druhé války bylo slovanských obětí? Když si to vážení spočítáme od tehdejší Jugoslávie přes to nešťastné Polsko, Československo, nepočítá Maďarsko, Ukrajinu, která byla v té době Sovětským svazem jako v jednom celku, tak těch Slovanů mrtvých bylo několikanásobně víc. Protože kromě genocidy Židů se prováděla i genocida Slovanů. O tom se nehovoří. A tak jsem dnes byl docela smutný, když jsem četl prohlášení, že ona ta smlouva vlastně byla v pořádku, že to nebyla žádná zrada, že to byla smlouva, která byla vyústěním chování a jednání československé vlády, která nebrala v potaz požadavky sudeckých Němců. Ten pán asi vůbec nečetl ty materiály, protože já jsem v těch materiálech archivních ofocený dokument, ve kterém poslal telegram Hitler Henleinovi s tím, že musí dávat československé vládě takové požadavky, která československá vláda prostě splnit nemůže.
například o plnou samostatnost celého území, jakousi autonomii a vyhlášení Sudetoněmecké republiky nezávislé na Československu. Takže ten, kdo říká, že to nebyla zrada, tak ohýbá dějiny, lže a záměrně se přiklání k současné fašizující se Evropě, která pomalu začíná dělat z nacistů, německých nacistů, a to německých zdůrazňují, protože dnes, když už mainstream musí psát o zrůdách nacistických Němců, nepoužívá národnost, píše jenom nacisté, jako by byli nacisté nějakou národností. Takže proto říkám německých nacistů. Tak to je k té smlouvě nebo k té zradě mnichovské, ke které došlo naprosto výsměšným způsobem. A nemělo to obdoby v mezinárodních vztazích, protože většinou se dělají takovéto smlouvy s tím, že se přizvou zástupci té strany, která má být obřezána, a tam se s tím bude o tom diskutovat, anebo nediskutovat, ale budou přítomní. A dá se jim to najevo. I když v předpokojích říšského kancelářství byla československá vládní delegace a čekala tam celou noc, tak nikdy ji nikdo, tedy Hitler, nepozval do jednacího sálu a ani jim neoznámili, že byla smlouva podepsána a že Československo dostalo šibeniční termín na to, aby opustilo třetinu svého území. Ty jste se dozvěděli až teprve od nějakého podtajemníka, když byli vykázáni z toho kancelářství, tak jim to řekl, že to bylo podepsáno, že musí do toho a toho dne, myslím, že do 10. října, to znamená za 10 dní, že musí být třetina území Československa opuštěna za 10 dní. To všechno je v tom pořadu. A mě, když jsem četl dneska to povídání, tak jsem si vzpomněl maně na slova prezidenta Edvarda Beneše po tom, když na žádost, v podstatě na příkaz z vítězných spojeneckých mocností, z jednání nebo z konference v Postupimi, vyhlásil odsun Němců. Nebyl to výmysl Československa, nebyly tyto Benešovy dekrety nebyly výmyslem prezidenta Beneše. Bylo to pouze naplnění požadavku vítězných mocností, které se sešly a rozhodly o odsunu Němců v Postupimi. A stejně tak, jako byli odsunovaní Němci z Československa, z pohraničí a vůbec celého Československa, že oni byli nalezli všude, tak byli odsunovaní z Polska. Byli odsunovaní i z Maďarska, to se taky neví. Z Dánska hodně moc Němců odsunulo tehdy Holandsko, dneska se tomu říká Nizozemsko. A navíc, když se veme počet obětí odsunutých Němců, tak z Nizozemsku jich bylo mnohem více než u nás, nejvíce v celé Evropě, protože Nizozemci jako hrdý národ se mstili těm, který je posílali na smrt po 10 000. A to ještě neměli tolik obětí jako třeba Československo, protože Čechů, Moravanů a Slezanů, nepočítáme Slováky, kteří kolaborovali s Němci, aby vytvořili si Hlinkův a Tisův slovenský štát, fašistický, samozřejmě pod kuratelou Berlína, tak nás za druhé světové války, tedy za dobu okupace, a počítám do toho už od 30. září 1938 od Sudet, tak bylo zavražděno nebo přišlo o život 360 tisíc českých občanů a dalších 23 tisíc českých, moravských a z Moračechů, Moravanů a Slezanů zemřelo do jednoho roka po válce na následky
týrání a na následky koncentračních táborů. A pak tady máme ministryni bývalou, která řekne, doť ono se těm Čechům až tak moc nedělo za té okupace. A důchodci ty jsou zvyklí na to, že si musí utahovat opasek. Paní Válková je totálně pitomá a patřilo by se, kdybychom žili v právním státě, tak by za tato slova měla být trestaná. Za prvé, v podstatě se vysmála těm 384 tisícům obětí a znova říkám, 360 tisíc mrtvých a 24 tisíc zemřelo do jednoho roka. Tak to je za prvé výsměch a za druhý výsměch současným důchodcům, protože bych chtěl vidět, kolik lidí ještě žije, kteří by pamatovali okupaci. Protože ta skončila v roce 45, to znamená, že ti nejmladší, kteří by to už ani nepamatovali, kteří by se narodili v 45. roce, tak ty to nepamatují samozřejmě, protože byli malinký, tak těch je 75. A ti, kteří prožili celých 6 let, tak těm je přes 90 let. Kolik jich asi takových je. A ona si tohle to dovolí říct. Takže aspoň vidíme, jakým způsobem se přichání, jakým způsobem se zachází s dějinami. A nejvíc mě naštvali ti, kteří pomlouvají prezidenta Beneše. To tady měl zůstat a měl se nechat zavraždit, protože nic jiného by ho nečekalo. A nebo byl užitečnější, když ulétl do té Anglie, on nejdřív došel do Ameriky, potom se vrátil do Anglie, kde založil exilovou vládu a řídil jako jedno z center odporu ilegální války proti nacistickým okupantům německým. Druhé centrum bylo v Moskvě, tam byli komunisti Gottwald a spol. A oni spolu dokonce komunikovali a shodovali se na některých opatřeních. Já si myslím, že ta druhá možnost, že řídil exilovou vládu, takže byla velmi důležitá. Tragické na tom všem je, že za Velkou Británii položilo život poměrně dost Čechů. Ať už v pozemních jednotkách bojovali třeba u Tobruku, anebo naši piloti. Všichni ti, kteří bojovali proti Němcům v řadách ozbrojených sil Velké Británie, tak za všechny ty naše vojáky i za ty padlé jsme museli zaplatit i každou kaničku do pot. Kartáček na zuby, pastu, zubní pastu. Dokonce jsme museli platit i letadla, třeba Spitfirey, které byly sestřeleny s těmi našimi piloty a spadly do kanálu, nebo se zničili. To vše jsme museli platit. Svinstvo non plus ultra. A na závěr jenom k tomu řeknu slova Winstona Churchilla během války, kdy se setkal s prezidentem Benešem, tak řekl, slušný Angličan se za Mnichov bude do smrti stydět. A omluvil se. A dnes se říká, že to nebylo tak špatné, ta smlouva. Dnes se může beztrestně vydávat Hitlerovi projevy. Kam jsme se to dostali? Takže jenom k tomuto jsem chtěl se vyjádřit, protože mě to dost, opravdu dost naštvalo. A další taková věc, to se musím taky ještě zmínit. Četl jsem 28. září, že on vlastně svatý Václav vůbec nežil, že to možná, že to pravděpodobně, že na to není žádný důkaz, že to pravděpodobně byla jedna osoba, Václav i Boleslav, protože Václav znamená staročesky více slávy a Boleslav to patří zase k té polské části slovanstva, Bolejslávy, tedy také více slávy, takže to byl jeden člověk, takže o tom neexistují žádné důkazy. Za prvé o tom existuje kronika takzvaného Kristiána, která by sice vznikla asi 100 let po smrti svatého Václava, ovšem podle ústního podání to byla nejranější kronika, která popisovala
ten příběh svatého Václava, kde se uvádí, že byl a že žil. To je za prvé. Za druhé, pan, jeden z náš nejlepších antropologů, pan Emanuel Vlček, já nevím, v kterém roce, posuzoval podle DNA kosti Přemyslovců a lebku, údajnou lebku svatého Václava a došel k rozhodnutí, že svatý Václav, ta lebka je skutečně přemyslovského panovníka, Přemyslovce, ale že to je lebka, která vykazuje několik zhojených zranění hlavy, které pravděpodobně vznikly v bitvách a patří 40letému muži. A z toho usuzuje, z tohoto antropologického zkoumání historik a skvělý spisovatel Vlastimil Vondruška, že legenda o bratrovraždě byla vymyšlená, ta byla vymyšlená později katolickým klérem, protože Češi potřebovali, katoličtí Češi, protože tady bylo furt pohanství hodně, potřebovali svatého. A tak se z Ježíše udělal, teda pardon, z svatého Václava udělal světec. Ale podle těch antropologických zkoumání, za prvé to byl vysoký, mohutný, dobře urostlý muž a za druhý zřejmě byl válečník, protože ta lebka nesla asi tři zhojená zranění. Ale hlavně ta historika, spisovatel pan Vlastimil Vondruška uvádí, že když srovná všechny tyto letopisy nebo legendy, tak mu tam to nevychází časově vzhledem k tomu, že Václavova lebka byla muže 40letého a vychází z premisy, že teda to je skutečně Václavova lebka. Tak jeho matka Drahomíra, matka prokazatelná, matka Boleslava I., nazývaného Ukrutný, tak by ho musela porodit v 7 letech. A i když tehdy děti poměrně brzo pohlavně vyspívali a rodili brzo, tak v 7 letech je to nemožné, biologicky nemožné. A takže se nejednalo o doslovnou bratrovraždu, protože Václav byl pravděpodobně synem první manželky z Pitihněva, které jejíž jméno neznáme, a teprve druhá manželka, poměrně mladší, Drahomíra, porodila knížete Boleslava. Tak to je, to zase se mě tohleto dotklo, protože svatý Václav je symbol české státnosti a nazývá se patron české země. Ale protože já jsem rodilý staroboleslavák a byl jsem přítomen u několika vykopávek ohledně ve staré Boleslavi, tak se mi v 70. letech poštěstilo, že jsem byl u těch vykopávek a narazil jsem tam na skvělého člověka Miroslava Ivanova, spisovatele literatury faktu, který o tom napsal knížku, a v podstatě tam kladl otázku, zdali byl Boleslav vrah nebo oběť. A ono to bylo poněkud všechno zamotanější. Pan Vlastimil Vondruška, když studoval veškeré dostupné materiály, tak si dovolil vyslovit hypotézu, kterou už jednou před ním, mám dojem, napsal někdo jiný, nevím, jestli to byl Václav Hájek, nebo jestli to byl někdo jiný, nevím. Že v podstatě ta vražda byla nedopatření. Oni se totiž na té hostině 28. září na té slavnosti Kosmy a Damiana Boleslav s Václavem pohádali o tribut. My jsme platili tribut Němcům. Václav byl velice laxní. Jeden rok jim zaplatil, pak jim 3 roky nezaplatil, ale oni to vyžadovali. A Boleslav to nechtěl. A tak se tam pohádali. A když šel Boleslav na jitřní, brzo ráno, tak ho, teda Václav, když tam šel Boleslav, ho dostihla, hádka pokračovala a rozzuřený, prchlivý Boleslav vytrhl meč a chtěl jim naplocho udeřit
Václava. Ten byl mnohem větší, silnější, tak mu ten meč sebral a právě na plocho ho s ním udeřil a srazil ho na zem a řekl, a teď už to je jenom spekulace, něco, že v tom přísně co blbneš a takové věci. Jenomže tam už byli bodyguardi a byli to pravděpodobně Severané, kteří viděli, že vytáhl svatý Václav na jejich zaměstnavatele meč, nebo vytáhl, nebo mu ho sebral, no tak tam přišli a vrazili do něj, píchli ho mečem. Václav hledal azyl v kostele, údajně ten kostel byl zavřený, zamčený, což nebylo zvykem, no a tam ho probodali o štěpy. Takže o tom všem, prosím, vyprávím v doslovu knížky a jestli mohu, je to skvělá knížka, jako všechny Václava, teda Vlastimila Vondrušky, tak ta kniha se jmenuje Staroboleslavské mysterium a vychází právě z legendy o svatém Václavu a z toho, co se dělo potom. A na závěr této knihy tam uvádí Vlastimil Vondruška fakta o tom, jak to pravděpodobně asi bylo, a tam říká i o tom, že to nemohli být přímí bratři. Takže tady aspoň vidíme, jak se zase dneska otáčí historie, zamlčuje a najednou jsou tady vědecké důkazy o tom, že vlastně svatý Václav, patron české země, pod kterého sochou se schází všichni vlastenci od 68. roku podnes, a co ještě dřív, tak oni v podstatě chtějí znedůvěryhodnit i jeho samotnou existenci. A to je taky svinstvo. Na druhou stranu já se spíš domnívám, znova opakuju, jsem rodilý staroboleslavák, že patronem české země by měl být spíš kníže Boleslav. Protože za dob panování knížete Václava bylo české knížectví prťavoučké. V podstatě šlo od Levého Hradce přes Mělník, který konkrétně Pšovku, to byly hraniční hrady, Boleslavův hrad, ve staré Boleslavy dnešní, byl taky hraniční hrad a Boleslav první vládnul 37 let a to je písemně doloženo. A když předával vládu nad českým knížectvím svému synovi Boleslavu II. Pobožnému, tak české knížectví v podstatě kopírovalo současné hranice České republiky. Tak aspoň tady vidíme. A navíc v několika bitvách porazil Němce a v podstatě to byli východofranské, vojáci východofranské říše, především teda Sasové a Němci. A několikrát prohrál, ale uhájil si naši zemi. Takže to by bylo asi k tomu, co jsem chtěl dneska vám říci. Tak a teďka už se dostane na vás, takže se podívám nejdřív, ale než se dostanu na vaše SMSky, tak tady přečtu dopis, který mi poslal jeden náš velmi poctivý posluchač. Dobrý den, vážený pane Kapale. Úvodem svého dopisu, je to titulek nad dopisy posluchačů také určené tomuto pořadu. Na úvod svého dopisu bych chtěl poděkovat vám i celému týmu Svobodného rádia za informace a rozhovory se zajímavými hosty, které nám přinášíte. Je to opravdu záslužná činnost a takovouto informační osvětu by bylo potřeba rozšířit v globálním měřítku. Mám pocit, že vývoj posledních událostí nechává většinu obyvatel české kotliny naprosto chladnými. Jeden nástřelem připomenu poslední úchylárny, které se týkají hlavně vnitřní politiky České republiky. Tak například Stračena Maláčová chce změnit systém vyplácení rodičovského příspěvku, který by měl být vázán na předchozí výdělečnou činnost a navíc zavádí možnost nečerpat rodičovskou dovolenou v celku, ale lze ji rozkouskovat, jenomže zde je obsažen fígl. A to v nepřenosnosti dvouměsíční lhůty, což znamená, že by se na 2 měsíce museli rodiče prostřídat v péči o dítě,
což je například z hlediska příjmového zabezpečení absolutní, teda rodiny, absolutní nesmysl. Zkrátka, příklad. Matka s příjmem 18,5 tisíce korun půjde na mateřskou a otec s příjmem 23,5 tisíce korun bude chodit pracovat. A díky téhle zhovadilosti by musel otec na 2 měsíce vysílat matku. On už je pak docela rozdíl, jestli má rodina příjem do domácnosti po 2 měsíce o 5 000 korun menší nebo vyšší. Ale to už jaksi nikoho nezajímá. Proč by to také Maláčovou mělo zajímat, že ona nebere 18,5 tisíce, ale 85,5 nezájem. Tady bych musel našeho pana posluchače opravit. Ministerský plat je základ ministerského platu asi 125 tisíc. Těch 85 tisíc to je poslanecký a ona má ministerský plat. Ten je vyšší a ještě tam jsou další a další příplatky a nástavby. Takže pokračuji. Další závažná věc, která se udála, bylo opětovné otevřené přesídlování na základě kvót. Dovolím si ironickou poznámku. Já myslel, že pan Babiš zrušil kvóty, nebo to snad neříkal. Tak jak to, že se o tom opět jedná? Člověk by řekl, že se to dalo čekat a ti z nás, kdo se umíme informovat, už tehdy, když toto prohlásil, věděli, že pan Babiš jen prázdně tlachá a sprostě kecá. Za prvé, to nebylo díky němu, proč spadly kvóty pod stůl, ale bylo to hlavně díky Viktoru Orbánovi a Matteo Salvinimu. A za druhé, bylo naprosto jasné, že jde pouze o vábničku, aby získal hlasy, protože to nemůže odmítnout, nebo by přišla vendeta z Germanistánu a Merklice. Ta by mu zatrhla spolu s Deutsche Bank tipec. V tomto ohledu mě znepokojuje, že i přes toto jej lidé opěvují a nejsou schopni se zamyslet nad tím, co všechno tento zmetek svými prohlášeními, podpisy a jednáním může do budoucna této zemi přivodit. Další věc, která má původ za hranicemi České republice, je situace na slovinsko-chorvatské hranici. Tam slovinskou hranici brání domobrana proti přílivu invazních druhů. To je moc hezké. Ale u nás se jistý netvor Hamáček, celým jménem Hasal al-Hamajdí, dal slyšet, že chce tu samou domobranu postavit mimo zákon a zrušit, zničit a zakázat a zadupat takovéto myšlenky do země. A v nedávném průzkumu se dozvídáme, že ČSSD stoupají preference. Jistě, že jsou tyto průzkumy na objednávku, ale kdybychom to vzali teoreticky, tudíž, že jsou založeni na čisté pravdě, tak bych si myslel, že těch 7,6%, která vyšla z tohoto průzkumu pro ČSSD, je 7,6% voličů po lobotomii a následné ideologické nalejvárně za pomoci evropských pornohodnot s Lizou na Jandy. Poslední věc, kterou bych zmínil, je, že nikde jsem nezahledl žádný dokument či připomínku o Mnichovské doboně, nebo začátek druhé světové války připadala Polska s Německem. Takže to jsem o tom hovořil a ještě se vyjádřím k tomu, k té válce, začátku té války. Překrucování dějin a účelové lži o historii jsou, zdá se mi, v této zemi snad už na denním pořádku. Ale vždycky se zasňuji, když slyším třeba idioty typu Koláře z NSDAP 09, jak trefně poznamenal Jiří Ovčáček nebo atomového hřiba Bukanýři, že Sověti přijeli do osvobozené Prahy a jiné perly. Je ale s podivem, jak se nikde nepropívalo, že atomový hřib čelí soudu za tu prasárnu s těmi nájemními prostory a podvodem na právoplatného majitele. Hlavně, že se furt řeší Babiš nebo Greténi a jejich modla. Ale tohle ani nápad. No jo, nehodí se to do krámu. Tak se o tom nebude informovat. Tak tady jenom končí, že ze z toho všemu, že se tady tvrdí, že premiér Babiš je nejlepší od listopadu 89, že se mu z toho chce zvracet. Kdybych nebyl klidným a trpělivým člověkem, musel bych každého takto hovořícího, v tomto případě píšícího kobliháře, proplesknout, aby se mu rozsvítilo. Jenže to smrdí minimálně nálepkou fašisty a xenofoba, v tom horším případě kriminálem. Děkuji za vaši práci a úsilí a přeji vám hodně zdaru v další činnosti a doufám, že mi do toho nic nevleze a 12.10. se s vámi konečně osobně setkám. Teď mě ještě tak napadá, a to je pro vás, vážení přátelé, kteří nás posloucháte,
že ve stejný den, tedy v sobotu 12. října, je tady u nás na Vysočině, v obci Kejžlice, což je asi 6 km od Humpolce, koncert skupiny Ortel. Takže kdo by chtěl zde z Vysočiny zajít na Ortela, tak se může večer 12.10. dostavit do obce Kejžlice. S přáním hezkého dne posluchač Michal z Havlíčkova Brodu. A já vám, pane Michale, jenom řeknu, že nejenom s vámi, ale se všemi ostatními našimi posluchači, kteří přijedou 12.10. do Velké Dobré, takže se s nimi velmi rád uvidím a popovídám. A jenom malá připomínka ještě jednou, musím to říkat pokaždé, vzhledem k tomu, že si krajský úřad plánuje opravy svých silnic, tedy první a druhé třídy, aniž by se s nikým dohodoval, tak tady najednou uzavřeli silnici právě na Velké Dobré, asi o něch 50 metrů z onoho kruhového objezdu na to parkoviště před restaurací, před ten motorest. Takže prosím vás, když pojedete z toho přejezdu jako směrem na Kladno, uvidíte hned po pravé straně, kousíček za ním, rybník. Podél toho rybníka je velmi dost prostoru, kde lze podle místo starosty Velké Dobré zaparkovat až 200 vozidel. Takže všechny vás prosím, vzhledem k tomu, že se nebudeme moci dostat na parkoviště, ono je stejně zaházené nějakým s tím, jak sundavali tu silnici, tak to tam naházeli na to parkoviště, tak neváhejte, teda nepropájejte panice, tam u toho rybníčka se dá pohodlně zastavit a holce se to těch pár metrů bude muset dojít. Tak a teď se dostávám tedy k vám. Jo a to ještě k té druhé světové válce, k tomu začátku. Taky jsem slyšel, že a dokonce v České televizi, že druhou světovou válku zahájil Sovětský svaz, je to samozřejmě nesmysl. Když napadlo Německo, Polsko, tak Sovětský svaz prohlásil a poslal to ještě za dob trvání vlády polské, že si vezme zpátky území, kterému Polsko zabralo při Brest-Litevském míru za první světové války. Tehdy slíbili Leninovi bolševici, že ukončí válečné šílenství Ruska v této válce a v Brestu Litevském nabídli Německu a Rakousku-Uhersku mír a zaplatili za to strašlivou cenu. Aby splnil Lenin svůj slib, že skončí válku, tak musel obětovat až třetinu území, evropského území tehdejšího Sovětského svazu. A před druhou světovou válkou Rusové nebo Sověti oznámili, že toto území budou považovat zpátky, protože bylo odebráno neprávem. A taky šli přesně na hranice, které byly před Brest-Litevským mírem, ani o metr dál. Takže řeči o tom, že Rusové zahájili druhou světovou válku, jsou lži. Taky se podívejme, kolik jich položilo život. Nehledě na to, kolik slovanských nevinných lidí Němci zmasakrovali a pobili. A jakým způsobem. Takže nevěřte těmhletěm kecům. Teď se podívám na tu SMS-ku první. Tak. Dobrý večer, pane Kapale. Kdy se opět objeví pan Blaško na Svobodném rádiu? A jak by měla vypadat ČR podle vás? Díky, Michal z Brna. Jste perfektní celé Svobodné rádio. Panu generálu Blaškovi jsem psal SMS-ku, protože jsem nevěděl, jestli je ve Štrasburku nebo doma. Stejně jsem psal SMS-ku i panu Ivanu Davidovi. A pan Ivan David se mi včera ozval a dohodli jsme, a zase příští týden pojede, takže jsme se dohodli, že zhruba za 14 dnů by se u nás měl pan Ivan David objevit v rádiu. Pan generál Blaško se mi zatím neozval,
Já jsem ho také psal, zval 12. Oba dva pány jsem zval 12. na setkání. Ivan David se velice omlouvá, protože mají po 5 letech setkání abiturientský sjezd a se spolužáky, že jo, takže jim už předtím slíbil, že tam přijede, tak to jaksi tomu dá přednost. A generálu Blaškovi budu volat zítra, protože doufám, že ještě do toho Štrasburku neodjel. Takže pak se to včas dovíte. A jinak, co se týče hostí, tak mám potvrzeno od spousty našich hostů, že přijedou. A z SPD přijede nejenom Tomio Okamura poprvé, přijede ve 13 hodin, protože ve 14.30 musí zase odjet, tak ve 13 hodin budete mít možnost si s ním popovídat. Přijede tam, a to mám taky potvrzené, Jiří Kobza a předseda středočeského SPD pan Radek Rozvoral. Takže tito pánové se tam objeví, kromě nich tam budou samozřejmě, aspoň mám to slíbeno od senátora Jaroslava Doubravy, od bezpečnostního analytika Jana Skalického, Ivan Kratochvíl, Lenka Procházková, nebude tam tentokrát Monika Piloni, ta bude v Itálii, má tam nějakou akci. O něco později dorazí Tomáš Vandas, ale dorazí a měla by se tam objevit paní učitelka Cunninghamová, s kterou jsem měl nedávno pořád, i když taky s problémy, říkala. A teď ještě měl by se tam objevit, a mám to přislíbeno, od pana Petra Hampla a Michala Semína. Ale vzhledem k tomu, že Michal Semín má velmi neblahou událost v rodině, tak pokud by se tam neobjevil, tak bychom ho museli omluvit. Má tam velmi těžký problém, proto se taky omlouval z našeho pořadu. Tak s kým jsem na někoho zapomněl? Zkrátka měli by se tam objevit většina našich hostů, které se tady objevují. Jo, měl by přijet Karel Janko, který si připravuje už další perfektní ekonomický pořad. Už jsme se o tom dohadovali. Měl by tam přijet předseda další strany, která by se tady měla objevit, a to je Národní prosperita pana Zbyňka Štěpána, to je předseda, tak ten mi to taky přislíbil, pokud to vyjde všechno. No a teď ještě vzpomínám, oslovoval jsem všechny naše hosty. Jasně dopředu mi řekl pan Martin Koller, že nepřijede, protože on na takové akce nerad někam jezdí a má hodně práce, tak tam nebude. A nicméně já mu stejně zavolám ještě jednou a pokusím se ho přemluvit, ale moc tomu nevěřím. Takže opravdu se máte těšit, na co budou tam všichni. Já omlouval se mi Pepa Skála, že tam tentokrát nepřijede, protože má předseda nějakou konferenci a on tam předsedá. Takže, a je to mezinárodní konference, takže tam bude muset konferovat anglicky a on je jediný, který má perfektně angličtinu. Takže ten se omlouval, ale ti ostatní by měli dorazit, tak uvidíme. Tak, to byla otázka na odpověď na otázku. A další, Pavel Tkla, na dobrý večer, pane Kapale, velmi smutný začátek. Zajímavý dvoudílný film o Mnichovské zradě je dílo z roku 1973, Deny z rady od režiséra Otakara Vávry. Pane Pavle, máte naprostou pravdu. Vůbec oni, dnešní neofašisti, na pana Vávru čtí oheň, síru a plivou jedovaté sliny, ale já se domnívám, že pan režisér Otakar Vávra byl velmi, velmi přiblížený těmi filmy pravdě. A Deny z rady je opravdu film, který stojí za shlédnutí. Ano, je to tak, ale dneska máme 30. září. A já si myslím, že by mi
naši posluchači neodpustili, kdybych o Michovské zradě nehovořil. Tak. Dobrý večer. Čím dál víc mě děsí představa blízké budoucnosti. Greténismus tomu nasadil korunu, ale to vemu až po telefonu, teďka vemu telefonát. Tak, dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapele, Lubor Pešek z Brna. Zdravím. Já vás taky. Prosím vás, jenom bych chtěl vám určitě připomenout, ale tak jako nezmínil jste to tak, aby to bylo kompletní. Když jsem viděl takový dokument právě ještě ohledně Chamberlaina, kdy, jak jste říkal, kdy on mával v Británii na tom letišti s tou smlouvou a říkal, on bořval tam, zajistil se mír, tak v tom dokumentu právě tam rozbírali, že se ozvali hlasy a co ti Čechoslováci, jako vám přišlo normální je prostě takhle obětovat. No a neuvěřitelná Chamberlainová reakce, jo, možná ti vlastizrádci měli uvědomit, kdy Chamberlain právě prohlásil, a vy znáte nějakého Čechoslováka. Ne, on to bylo trošku jinak, pane. No? Tohle to neříkal v tom letišti, to říkal potom v rozpravě v parlamentu, kde se zpovídal kvůli tomu podpisu té Mnichovské smlouvy, my tomu říkáme zrada, a on tam prohlásil doslova tohle. A prosím vás, všichni, jak tady sedíte, vy znáte nějaké Československo a vy byste kvůli malému státečku, který byl uměle po první světové válce vytvořen, chtěli rozpoutat světovou válku? Jestli ano, tak mi to řekněte a já tu smlouvu zruším. A anglický parlament mu dal za pravdu, že Československo neznají a že kvůli nějaké malé zemi někde na východě daleko do války Velká Británie nepůjde. Tak já se omlouvám teda vám i posluchačům, že jsem teďka trošku takhle ne kecel, ale já jsem si to spojil právě, že to bylo jako... Ne, jasně, ale právě jste mi to připomněl. A jinak, měl bych jen takovou informaci pro vás. Vy víte, kdo je to Luboš Rossi? Luboš Rossi je redaktor, myslím, Českého toho rozhlasu. Ano, přesně tak. Tak jenom abyste, protože vy se necháváte slyšet, že Českou televizi nesledujete. Ne. Děláte velice dobře. Tady to je přesně, jak říkáte, vy víte všechno. Redaktor Newsroom, to je Žumpy. No, jenom abych vás upozornil, jo, jako měl byste to vědět. Vy jste lhář, nenávistný a dezinformátor, protože když přijde na téma Greta, tak jakákoliv kritika znamená, že jste tady tyto tři věci, nenávistný, dezinformátor a lhář. Takže jenom abyste se prostě s tím smířil, že holc, to je takový, no, jako když on to prohlásí, asi je to pravda. No, tak, bohužel. Já vám teď řeknu, pane Ruďku, jednu, co jsem se teď dočetl nedávno. Dneska. Říká vám něco jméno, já ho znám zase jenom podle stisku, jo, Jeremy Clarkson, byl to nějaký. Má ten Top Gear, nějaký automobilový pořad, tak on se na adresu Grety vyjádřil, napsal velký komentář a v podstatě ji nazval drzým, nevychovaným, nemocným spratkem. To je u nás mám pořád. Jo, ale on ji tam opravdu, to tam napsal všechno, to je to na další teda povídání, ale můžu vám říct, že už se začínají ozývat lidi, i lidi, kteří něco znamenají, kterým se tato nemocná holka nelíbí z jednoho prostého důvodu, protože ona opravdu je namyšlená. A Fracek je taky. Kapole, já vám to řeknu si takhle. Já teďka, promiňte, že budu takhle trošku pubertální, ale tak prostě snad mi dáte v tomto zapravdu. V 16 letech, není to zase tak dávno, já si na to velice pamatuju, první, nebo co jsem myslel ve škole, na základní a na střední škole, takže vždycky jak nějaké kočky, jak prostě přijdou oblečené a teďka jestli dojdou nebo nedojdou do školy. Jo, no jasně. Jo, prostě pěkná doba. A já doopravdy, ať mě nikdo neříká, že ti dnešní 16-letí, tak jim záleží na té ekologii, tak jim záleží na těch demonstracích. Přesně výstižně to říkáte vy, proč oni to neudělají o prázdninách. Teďka 2 měsíce mohli stávkovat, ne 2 jediná. Ano. Proč to nedělají o víkendu, jo, jenom ve škole, takže to je jasné, proč oni tam jdou.
sám jste i vyříkal, jako o čem se ti lidi tam o děti baví. A jako to je ale v pořádku, proboha, ať se baví o těch holkách, jako pro nás prostě... Mají na to věk? My jsme se vždycky bavili. Ano. My jsme se vždycky o tom bavili, co má ta dotyčná holka na sobě, jo, prostě jestli to sluší nebo ne. No a my s náma, já nevím teda, jako tak je každý jako 100 lidí z toho názoru. Jak se podíval na tu Krétu, tak jako... Popravdě tak, kdyby doopravdy z ní média neudělali to, co udělali, a to udělali jenom média, jí by doopravdy, ona by nikoho nezajímala, kdyby z ní média neudělali tady tu Johanku Zarku, tak ona by fakt nikoho nezajímala. Víte, kdo ji udělal, Pavelčku? Sereš. Sereš zaplatil média. Já jsem viděl fotku, a když té holce bylo 14, to zná před 2 lety, jak s panečku jí drží Sereš za ramena a usměvají se na sebe. To je Serešová loutka. To nepopírám, ale každopádně já jsem vám dneska posílal zajímavý rozbor toho, já jsem poprvé v životě konečně viděl návrh řešení, co právě ta Greta a ten její gang, to její pozadí, s čím oni doopravdy přichází. Já jsem si do teďka myslel, že ona jenom musí... plive kolem sebe jet, všetky kritizuje, hraje divadlo, jak je naštvaná, ale přitom si to musí číst papíru, aby na to nezapomněla, že je naštvaná. Ale teďka jsem právě narazil na video, kdy ona představila program, nebo kdy se rozebírá ten její program, že oni tam mají nějaké desatero. Já jsem vám to poslal mailem, když tak se na to podívejte. Bylo to dost zajímavé a jako dává to všechno logiku. A doopravdy zase to směřovalo k evropským bankám, kdy oni chtějí v podstatě jako ten kretenismus, já nevím, jak to nazvat, jako jestli oni mají nějaké hnutí nebo co to je, ale ta Greta a ta její tlupa, tak oni chtějí, jak bych to řekl, donutit prostě korporáty tak, aby všichni žili ekologicky, no samozřejmě, aby pokud možno nikdo nelétal, nikdo nejezdil, samozřejmě, oni jdou tím příkladem. Já říkám, podle tady tohoto měřítka, jestli podle Grety jsou ekologové ti, co nelítají moc letadlem, tak já bych měl být vrchol ekologa, protože já jsem ještě v životě letadlem neletěl, ale tak ona je blbá. No, každopádně všechno, oni by chtěli vlastně v podstatě donutit hlavně Evropskou unii, aby ten její program financovala Evropská investiční banka. A aby oni vyhlašovali takzvané zelené dluhopisy pro investory, všechny možné, jako aby to investovali soukromníci a i obyčejní, jako soukromé firmy a i korporáty, s tím, že už dopředu říkají, že to je neziskové, že se tam nebude, prostě, že z toho nic nebudou mít. Takže zaprvé, co je to za dluhopis? A za další, už zase jde o to, aby Evropská investiční banka získala takhle od lidí peníze. A nejen to. I tato musí stát za pozadím tím tohoto všeho a je to logické. Nejenom, pane Lubore, nejenom tohleto. Já vám řeknu ještě, já jsem viděl video, kde přišla Greta na neočekávanou tiskovku a kde se jí ten moderátor ptal právě na to, když ona tam tak napadla na to v tom na tom OSN, tu starší generaci, tak jestli by věděla nějaké řešení na to, aby ta planeta klimatologicky neumírala. A protože tam na to nebyla připravená, nebyla na to nadrnčená, tak 3x po sobě říkala jenom, já myslím, můžete mi to opakovat otázku? Zkrátka vůbec na to nebyla schopna odpovědět. A viděl jsem druhé video, kde hovořil její otec, jakoby, a tam bylo to, teďka nevím, jestli ve Francii nebo někde jinde, a kde oni řekli, co by chtěli. Nejenom to, aby byla tak drahá letecká doprava, aby si to nikdo nemohl dovolit, aby se nelítalo, ale že řešení elektromobilama není správné řešení, že správným řešením je zakázat soukromé vlastnictví aut a veškerých dopravních prostředků. Tak k tomuto oni spějí. Jo? A to je jenom další Serešova taktika na oblbnutí a zotročení lidí. Nic jiného to není a svět je pokrytecký, ale znova říkám, už čím dál tím víc lidí, který dostartoval to Donald Trump, tak čím dál tím víc lidí přestává ty její nesmysly, tyhle ty postižené holce na to skákat. Já jsem přesvědčený o tom, že za půl roku oni neštěkne ani pes.
no, ona se z toho asi psychicky zhroutí, jestli ona má toho Aspergera. Dívejte se, za mě by to bylo velice jednoduché. Hlavně na takovéto demonstraci, jako, nebo v úzovkách demonstraci tady těch dětí, já bych to uvítal. Já v momentě, kdybych se nějakého takového toho pochodu jako zúčastnil, kdyby to bylo trapné, protože přiznám se, já demonstracím vůbec nevěřím. Za mě žádná demonstrace nemá žádný užitek. Jo, jako já si myslím, že lidi se musí měnit úplně jinak. Jako, ale tak je to jejich svobodná volba, nebudu to nikomu pít. Každopádně první věc, co bych na takové demonstraci udělal, já bych to uvítal, tak bych řekl, ano děti, jsem rád, že tady všichni jste, takže teďka mě všichni odezdáte mobily, protože ty jsou neekologické, podívejte se, jak se to vyrábí, to je neekologické, takže nikdo z vás ho nebude používat, nikdo z vás už nepojede domů autem, nebudete vydávat žádné splodiny, všichni vyhodíte doma počítače, nikdo nebude nic používat, žádný internet a tak dál. A uvidíte, kolik těch ekologů by najednou přestalo takové demonstrace chodit. Jsou to pseudoekologové? No jistě. Nevím, jako je to, tam je to, chodí jenom, že se ulijou. Já jsem říkal, kdyby ta Greta místo toho svého jezdění po světě, kdyby šla, a protože celý ten problém s tou planetou je, že se odlesňuje, nic jiného to není, to problém vody a odlesnění, a sázela stromky, jo, tak by udělala pro tu planetu daleko víc než to do kecání. Je to všechno jenom projekt a za tím projektem jsou veliký peníze pro někoho. A zaplatí to zase lidi, ekologické daně, uhlíkové daně, všechno to zaplatí lidi. A o to tady jde. Já osobně si myslím, jestli už to nebudu moc zatahovat, jenom vám ještě potom řeknu vám a posluchačům jeden tip, ať se pobavíte. Ale jenom ještě jenom moje osobní myšlenka na závěr. Osobně, jako vždycky, všechno se děje kvůli tomu, aby někdo měl z něčeho prospěch. A pokud ona takhle nasazuje právě proti těmto korporátům, kteří kvůli nějaké 16-leté holce doopravdy nebudou likvidovat fabriky, tak kdo z toho může mít užitek? A já si právě myslím, že třeba tady ty, co přichází s těmi elektromobily nebo s touto alternativním pohonem, tak právě kvůli tomu, jako, že to může být šance, aby jim prostě zlikvidovali přes tu Kretu takhle ten trh těch ropných magnátů a tak. Jako může to být, že prostě chtějí takhle ještě zlikvidovat, že takhle chtějí zlikvidovat tady tyto korporáty. Ale oni ty ropní magnáti, tohle to všechno platí. Oni ti ropní magnáti a ti bankéři, kteří tady vytvořili nový světový řád, oni to chtějí. Právě proto, aby jim ty suroviny, všechny možné suroviny, které na světě ubývají, tak aby jim zůstali pro ně. A proto oni dělají všechno proto, aby tady byla ta zlatá miliarda lidí. Nic jiného zatím není. Tak a ještě vám teda dám tip všem i vám i vašim posluchačům. Když si na YouTube dáte Greta Thunberg, pomočka překlad pozitivního proslovu, je také video, které vyšlo nedávno, tak je to taková krásná satira ohledně toho, jak ona měla ten proslov v tom OSN. No a jak to nejspíš chápou naši, nebo ti eurohujeři, jako je to velice srandovně překládané. Je, asi tak, jak oni to všichni slyší, no a jako člověk se u toho velice dobře pobaví. Dobře, díky. Takže jednou doporučuji překlad pozitivního proslovu. Tak jo, děkuju. Tak jo, mějte se krásně, zdravím vás i vaše posluchače a držte se. Taky naschledanou. Tak vážení přátelé, my si teďka dáme chvilku přestávku, tak 10 minut a za 10 minut budeme zase pokračovat, já tam pustím nějakou muziku, protože si musím mít a máme 20.08, takže tak 20.12, 20.13 opět naslyšenou a budeme pokračovat ve vašich SMS-kách a eventuálních telefonáte. Já se teď omlouvám všem Moravákům, že jsem musel stáhnout písničku o Moravě, ale já ji pustím zítra, tak oni nepřijdete. Já jsem zapomněl ještě říct jednu věc, když jsem se hovořil o té mnichovské zradě. Důvod, proč Československo tehdy nemobilizovalo na obranu našeho pohraničí, byl ten, já nevím, jestli jsem to říkal, tak to radši zopakuju, jestli jsem to říkal, se omlouvám, že mezinárodní společenství pohrozilo Benešovi a Československu, že v případě vyhlášení mobilizace a obrany státu bude Československo označeno jako
důvod vzniku druhé světové války. A to si Beneš nechtěl, a pro naše lidi taky, nechtěl vzít na triko. Takže znova říkám, jestli jsem to už říkal, tak se omlouvám, já si nejsem jistý. Tak teď tady máme tu SMSku. Dobrý večer. Čím dál víc mě děsí představa blízké budoucnosti. Greténismus tomu nasadil korunu. Lidi už na dobro ztratili rozum. Co když za pár let budeme muset mít v prdelích vražený katalyzátor a hlídky sorošových mládežníků nám je budou na ulici kontrolovat? Nebo budeme muset svoji stolici přetrávit ještě jednou kvůli ochraně planety? Kam až to zajde? Jsem rád, že už mi bude 35 a mám už půlku za sebou. Dnešní děti budou mít peklo. Honza, Havlíčkův brod. Honzo, nemáte půlku za sebou? Zdaleka ne. Já už mám tu druhou půlku překročenou a ještě tady chystám sebe dost dlouho, abych je štval, protože jsem se teďka dozvěděl, že se do mě někdo pustil z těch sluníčkářů, myslím mediálních zvracečů, žumpy, jak to nazývá prezident Miloš Zeman, že jsme dezinformátoři a že jsme placení Putinem. Já bych byl rád, kdyby nás Putin platil. Takže já jsem přesvědčený o tom, že Honzovi z Havlíčkova Brodu, že dojde k horší věci ještě. Podívejme se na západní Evropu. Tady totiž se jedná v podstatě, já to říkám pořád a znova to budu opakovat, tady se jedná o cílenou likvidaci evropské civilizace. Správně to ve své knize nazval Benjamin Kuras Konec bílého muže. A ono to totiž neplatí jenom pro Evropu. Bílá rasa je diskriminovaná po celém světě, prosím. Po celém světě. Protože ti, kdož jsou bílí, tak jsou už jenom tím, že jsou bílí, tak jsou rasisti a jsou opovržení hodní. Je to záměr. Je to záměr, protože dva držitelé Nobelovy ceny dělali dlouholetý výzkum, byli to oba dva profesoři na vysokých školách ve Spojených státech, jeden byl dokonce rektorem, a ti dělali snad 25 let výzkum u, tam jsem četl, 100 000 lidí z různých kontinentů a měřili inteligenci a potom to napsali. Bohužel to napsali do doby, kdy je pro vědu doba nejhorší, protože se pavědci a různí šarlatáni vydávající se za vědce tak razejí nesmysle. Oni tam totiž napsali, že podle jejich dlouhodobého výzkumu jsou nejinteligentnější rasou Asiaté. Potom ty mají v průměru mají asi 112 bodů na té stupnici IQ. Se 108 jsou na druhém místě. Jsou na druhém místě běloši a potom za nimi jsou Arabové, ty mají asi 78 až 80, to znamená, je to na hranici, řekl bych, debility. A černoši, jsou tam výjimky, prosím, ale černošská rasa je nejméně inteligentní. A stálo to tyto dva držitele Nobelovy ceny, je to stálo oba dva místo. Oba dva byli vyhozeni, nazváni rasisty ve Spojených státech, byli svými studenty vypískáni, ale oba dva už byli právě v důchodovém věku, takže jim to až tak nevadilo, proto se to dovolili zveřejnit. Takže takhle to prosím chodí. A celý ten plán, co se týče té migrace, to je všechno řízené, je to všechno velmi dobře naplánované, a proto museli evropské státy nejdříve ztratit soběstačnost potravinovou, vidíme, jak jsme dopadli my, potom muselo ztratit ty evropské státy schopnost obrany, zrušili se armády, vidíme to třeba na nás,
A třetí věc, masivní migrace těchto nevzdělatelných lidí, tedy Arabů a Černochů, ale i Asiatů z Pakistánu, Afganistánu. A Asiati takhle, když jsem řekl, to jsem řekl špatně, tam se jednalo o Číňany a Japonce. Abych to upřesnil. Číňani a Japonci jsou na špičce. Číňani ještě víš než Japonci. Takže, teda inteligenčně. Takže to je ten plán, přesně tak, jak to popisoval v 20. letech Kurenhovek Alergy. A také se to plní. A jedná se teď jenom o to, že Evropa, díky tomu, že je, já to řeknu na rovinu, degenerovaná. Protože jenom degenerovaný člověk tleská tomu, že sám vítá svý vlastní vrahy. Já si to jinak neumím vysvětlit. A je to přesně na tom vidět, jak Evropa volí. Podívejme se teď na volby v Rakousku. Hlavním a nejvyšším, řekl bych, počtem poslanců, europoslanců je Evropská lidová strana. Kurz je lidovec. A jenom proto, že měl ve vládě v koalici rakouské svobodné, kteří jsou protimigrační, tak musel dělat v rámci koalice i ty protimigrační opatření. Ale namísto toho při té aféře, uměle vyvolané aféře Strácheho, přitom mohl klidně udělat, že ten Strache dá demisi, bude tam zvolen jiný člověk ze svobodných a jede se dál. Ne. Okamžitě padla vláda, okamžitě byly vyhlášeny předčasné volby. Celou tu dobu před těma volbama se tam probírali v rakouském tisku ty Stracheho problémy. No a dopadlo to tak, že Kurz vyhrál volby, Rakušané si zvolili člověka, který tam zase pozve migranty. A ty svobodní, kteří se tomu bránili, tak místo v minulých volbách dostali asi 24% nebo tak nějak, tak teďka dostali 16,7 a jsou zcela mimo hru. Podobně se to stalo pučem v Itálii se s Matteem Salvinem a jeho ligou. Takže tady vidíme, a na nás to je taky jasně vidět, tady vidíme, jak ten evropské národy tím, jak volí, tak v podstatě si volí ty, kteří sem tahají ty vrahy. Já jsem dneska dostal fotky z nějakého z Telnice, myslím, že to je, nebo tak nějak tam u Teplic. A tam je park a tam je samej muslim. Samý muslimové. Nikde tam nevidíte místního člověka. Ten park si okupují. Jak je to možné, že si ho okupují? Proč tam nesmějí chodit naši lidi? Proč tam nesmějí chodit venčit psy? Teď my jsme tady přece doma. Ale tím, že jsou tam ti radní připodělaní z peněz, který mají ti Arabové, ti muslimové, tak naši lidi jdou do hajzlu a ovládli to tam právě tihleti Arabové. A to je začátek. Škoda, že nemám možnost vidět ty fotky na nějaké obrazovce, ale já vám můžu někomu přeposlat. Je to něco strašného. Až se mi z toho dělalo špatně. Tak, dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Zdravím posluchače Svobodného rádia, těm, kterým to neodstoukl signál, že dneska to byl hroznej fičák, teda. Ano. A chci poděkovat zase za krásný povídání, jak o tom Mnichovu a o všem, co my víme. A já bych chtěl taky jenom třeba posluchačům doporučit pořad Ladislava Jakla na YouTube s Petrem Štěpánkem o Pacákové ČT a arbitráži televize Nova. A tam je jasně řečeno, že vlastně Havel byl dosazená loutka, to víme všichni, ale ten, kdo nás prodal, vyloženě prodal americkým zájmům, byl Špidlova vláda, jo, což znamená lidovci, o kterých jsme se teď bavili,
Unie svobody a ČSSD. Takže tyhle sti prostě můžou za to, co se u nás tady děje. Protože ty zájmy už od té doby jdou z kopce hrozně dolů. Hrozně to letí dolů. A dneska jsme tak zakopaní, jakože opravdu, jak se bavíme, likvidace bílo může, ať si každý prostě... Je to tak, ano. Ano, ať si každý prostě uvědomí to, že poteče krev a ať prostě se brání, no. Ať si doma udělá takový zázemí, co uzná za vhodný každý člověk, v kterém místě žije a nebude to sranda. Jo. Připravujte se na to, že opravdu to bude... Bude hůř. Bude hůř, no. Ano. A jinak děkuju za všechno a 12. na velké dobré. Doufám, že tam poznám zase nové posluchače Svobodného rádia a moc se na to těším. My děkuju taky. A dobrou noc. Dobrou noc, Pepo. A poslech posluchačů. Taky. To byl Pepa ze severu. Tak a já se vdám teďka na další SMS-ku. Dobrý večer. Doplnit bych pozoruhodným filmu režisera Otakara Vávry, že stejně jako další skvělý režisér pan Kachyňa točil, co by pamětník událostí jako Mnichov, pražské povstání, protinacistický odboj, které oba velmi dobře pamatovali. Prožili tu dobu jako zralí lidé. Dnes často o těch událostech nebo o roku 68 blábolí a zkreslují i ti, co mají mléko na bradě, a to si také je třeba připomínat. Vím, že to právě vyvážený pane Vladimír děláte a díky vám za to. Jirka z Pardubic. Ano, já jsem už pamětníkem, bohužel, ale jak říkám, já jsem nezažil druhou světovou válku, narodil jsem se po ní, ale moc dobře si jako malý kluk pamatuju, ještě na rozblácenou Prahu, když jsem tam jezdil za mojí babičkou s rodiči, takže jsem to nechápal, protože u nás ve Staré Boleslavi jsme žádné vybombardované nebo rozstřílené baráky neměli a že jsem se tomu divil. Moc dobře si to pamatuju. Takže a je nejhorší, že právě tohle to říkají ti, kteří tu dobu vůbec nezažili. Já to mám všechno v živé paměti, vyprávění od mého otce a mého dědy, děda bojoval v první světové válce, ve druhé byl v odboji, můj táta byl v odboji ve druhé válce, a takže to mám zažité, protože jsme si o tom hodně povídali. Tak vezmu další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se? Halo, halo. Tak telefon nějak nefunguje, tak to vypnu a předtím to hovořilo, takže nevím, čím to je, vezmu další SMSku. Chtěl bych je doplnit, že papír, kterým Chamberlain mává nad hlavou při vystupování z letadla, přináší mír pro naši dobu, není Mnichovská dohoda, ale anglo-německá smlouva o přátelství a spolupráci v podstatě totožná s paktem Pilsudský Hitler a Molotov-Ribbentrop, přičem Mnichovem byla pouze stvrzena. Dále bych rád připomněl, že Daladě při zasedání hlasoval proti obětování České republiky nebo Československa. Zdraví Vicky. Mával podle všech historických dokumentů, které já mám k dispozici, tak tím papírem, co mával, tak přijel, akorát se vrátil právě z Německa, kde byla potvrzena jeho podpisem Mnichovská dohoda. Takže jestli to byl jistě Pilsudský Hitler, ta smlouva nebyla nikdy akceptovaná. Přičemž o paktu Molotov-Ribbentrop už bylo hodně řečí a hodně toho, takže k tomu se teďka nechci vyjadřovat, ale jestliže Daladier, a tohle tu já informaci nemám, že při zasedání vlády hlasoval proti obětování Československa, navíc jako premiér měl v rámci stále trvající česko-francouzské smlouvě aspoň, tak jak to udělali Sověti, vypsat částečnou mobilizaci. Neudělal nic. A nakonec beze slova tu smlouvu podepsal. Jako bez odporu ji podepsal. Tak další SMS-ka. Ježiši. Dobrý večer. Zrovna mám rozeštěnou novou knihu Jeremyho Clarksona Necháte mě domluvit. Zase závan zdravého rozumu. Je to tak,
Je to bohužel zneužité dítě a tak trochu spratek, jak říká Jeremy Clarkson. Nějak se jí za chvíli stejně asi zbaví. Ani nehodu nelze nikdy vyloučit. Celé to je politování hodná trapná komedie, která by už měla skončit a lidé by si už měli vrátit k normálnímu životu. A bez těch ekonomických parazitů především. Samozřejmě už je toho příliš. Život je krátký, tak je třeba se k němu ještě nějak rozumně postavit. Nebo opravdu ti zbohatí hlupáci chtějí válku? Už asi poslední? Někde jsem četl, že lidská inteligence je v podstatě typ náhle vzniklého viru. Tak už patrně vznikají protilátky. Asi to matka příroda zase bude muset vzít do vlastních rukou. Přesto hezký večer, Marian K. Severní Morava. PS, dík za kvalitní výběr muziky, jako vždy, děkuju. Takže já tady vemu telefon, ale vydržte, já se vyjádřím k té SMS-ce. Víte, každá civilizace, když půjdeme do historie, já mám rád historii, a každá civilizace má tři etapy. Vznik, vývoj, pád. A já se obávám a mám z toho strašný strach, že evropská civilizace právě překročila svůj vrchol a už několik let se začíná, ale rychle, ztrácet na tom sestupném trendu, padat. Takže takhle. Teď tedy nevydržel posluchač, vemu další telefon. Dobrý večer. Dobrý večer. Martin Praha, toho času kamion v Deutschlandu. Já bych dneska odbočil trošičku od toho tématu, který tam dneska máte, takovýto smutný, takovýto, který trápí asi všechny Čechy. A chtěl bych vám nabídnout hosta, jestli můžu teďkom teda o tom mluvit. No povídejte. Jo. Já jsem teda taky jeden z posluchačů, který ještě občas teda chodí vyzobávat nějaký pořady na SBTS, takže třeba jako takový pořad o vodě s panem Novotným nebo s paní Alenou Vítovou, výborný, jo. A byla tam i paní Eva Hrindová, zakladatelka Naštvaných matek, a ta tam byla s panem Hlávkou, ještě jednoho hosta tam měli, tak jsem na to byl zvědavý, na ty její názory, protože jsem jako ji někde zaregistroval, ale někde jsem nevěděl jako úplně ty její názory. Takže jsem to poslouchal a můžu vám teda říct, že ten pořad byl úplně teda příšerný, protože ona tam neřekla jednu celkovou větu, vždycky do toho skočili a vždycky jako úplně strhli. Takže ona asi půl hodiny před koncem toho pořadu vypadla ze Skypeu a já si myslím, že už to pověsila, protože to už měla plný zuby. Nedělím se. Bylo líto, tak jsem, no, takže pan Hlávka teda, ten si hraje opravdu asi na politologa, než aby spíš jako se dělal spíš práci toho redaktora, jo, jako to pak bylo příšer. Ale to je můj názor, jo, takže jako já jsem jí napsal, teda našel jsem si na Facebooku, napsal jsem jí zprávu, že je mi to teda líto toho pořadu, že to bylo hrozný, že jakože to, co stačila říct, s tím jako souhlasím a že bych jako byl rád, kdyby vás jako oslovila, jestli by mohla přijít jako host. A ona mi na to odepsala, že by bylo asi lepší, kdybych jako já, jako posluchač, vám řekl nebo napsal, že takovýhle hosta, že bych vám tam doporučoval. Jo. Já jsem vám teda psal už asi před třema týdnama, ale nějak jsme tam měli komunikaci s Martinem Dukátem, protože já jsem psal původně o reklamách, který máte na stránkách, a spíš jako jsem si myslel, že tam je technická chyba, protože já samozřejmě reklamy chápu a nemám proti něm vůbec nic. Jo. A pak jsem mu teda psal jako o týhletý Evě Hrindový a už mi neodepsal, jo, takže jsem se rozhodl, že to přijde. Pošlete na tohleto číslo, jestli máte na ní telefonní číslo, tak mi ho pošlete SMS-kou na tohle ten telefon. Telefon já bohužel nemám. Když tak, jestli bych ho s ní zkusil vytáhnout, jestli mi ho teda dá, nevím. Ale zkusím se podívat na ty její stránky, až budu mít pauzu, jestli tam má třeba mail nebo něco takového, a poslal bych vám tak to sám a do předmětu bych vám napsal Eva Hrindová. Jo, abych dobře, ano. Dobrý, no, díky. Já myslím, že je výborná, no, že prostě jako to SBTS, to jako tam si myslím, že už nebude. No. Je to z Naštvaných matek, jo? Ano.
Jinak pro vaši informaci, posluchači, co nás poslouchají dlouho, tak vědí, že pana Novotního jsem tady měl už o vodě dvakrát. Pak jsem s ním měl domluvený termín pořadu, on se mi omluvil z toho pořadu, napsal mi, že ruší pořad a já mám takový dojem právě proto, že ho přetahli na svobodný vysílač a oni nechtějí, aby hosti, kteří vystupují na svobodné vysílači, aby vystupovali u mě a proto to asi zrušil. Takže asi tak. No a teď tam má takový právě ty pořady, takže to mě zajímá, to já si, jak říkám, já si zizobávám tam pořady, protože spoustu už jich nemůžu ani slyšet, jo, a je tam i ta Alena Vítová a ta je výborná prostě, no, to je škoda, jakože tu přetáhnout, tak by to bylo taky super. Ne, paní Alena Vítová ke mně nepůjde, já vám řeknu proč, protože ona má politické ambice a ona se bojí pověsti svobodného... Pardon. Vytázková teda. Vytázková, Alena Vitásková, já jsem ji oslovoval několikrát a nemá zájem, protože, a pak jsem se dozvěděl, že se bojí radikalizace nebo radikálnosti svobodného rádia, takže sem k nám jít nechce, aby si nezadala eventuálně v příští politické kariéře. Zajímavý na tom SVCS vystupuje, no. Protože SVCS není nebezpečný médium. Ale tak to jsou na té správné straně, tak to jsem rád. Mm-hmm. Ano. Tak jo, díky. Taky díky, hezký večer všem. Naschledanou. Tak. Já tady teď vemu další SMS-ku, ale nevemu ještě. Já vám něco přečtu, vážení. Dostal jsem, já už jsem to teda čet, ale přečtu vám něco, co je v publikaci nakladatelství Svojitka and Company. Je to knížka, která je určená pro, tady ty píšu, obsah knihy určené pro děti od 4 let věku, je dosti zarážející a tak dále. Takže teď vám přečtu z popisu přímo na stránkách nakladatelství Svojitka and Company se uvádí v té knížce toto. Každý z nás má ve svém spodním prádle buď pindíka nebo pipinku. Jsou to pohlavní orgány. K čemu slouží? A jsou všechny stejné? Proč je tatínku v pindích trochu nakřivo? A proč má na maminka na pipince chloupky? Možná si i ty právě pokládáš stejné otázky jako Šimon a Andrejka z této knížky. Se spolužáky se baví vymýšlením různých jmen pro pohlavní orgány, ale když si je začnou ukazovat, paní učitelka se zlobí. Tato knížka z řady Moje malá proč ti pomůže porozumět, proč tomu tak je. Moje malá proč, to jsou přívětivé knížečky, které pravdivě odpovídají na otázky, jež se dotýkají životů dětí, vypracováno s odbornými radami pediatra. A teď se pojďme podívat, jsou tam obrázky taky, co se tam píše. Pindík, pipinka, buchtička, šulínek, bimbásek. Máme spoustu roztomilých výrazů, kterými nazýváme pohlavní orgány holek a kluků. Dnes o přestávce si o tom Andrejka a Šimon a jejich kamarádi povídají. Dokonce se předhánějí v tom, kdo vymyslí nejlegračnější název. Vyhraje Andrejka se slovem pindulína. Pindík a pipinka jsou velice citlivé části těla. Stačí se jich jen lehotce dotknout a už cítíme, jak nás to lechtá. Andrejka to dělá ráda. Když si jde do svého pokoje odpočinout, hladí si pipinku. Ví, že to může dělat, jen když ji nikdo nevidí. Šimon si se svým pindíkem také hraje a stejně jako sestra to dělá, jen když je úplně sám. Pindík je takový jeho tajný poklad, který si schovává jen pro sebe. Ve vaší rodině máte, ježiš, teďka se mi to ztratilo, vydržte chvilku, ve vaší rodině máte vlastní výrazy, nemusí být nutně stejné, jako ty, které používají tvoji kamarádi. Takže to je, prosím,
publikace pro děti od 4 let. Toto je publikace od 4 let. A teď si vemte, že tady je seznam lidí, kteří tomuto nakladatelství za měsíc posílají 16 000 korun. Za toto. Za toto. Napsala mi paní učitelka speciální školy a byla z toho totálně, já to přečtu, co mi napsala. Vážený pane Kapale, jsem vaše posluchačka, velká obdivovatelka za to, že říkáte pravdu. Velmi si vás vážím za tuto záslužnou činnost. Proto vám posílám zprávu z pravého prostoru. Články tam také často čtu. Ale článek, který vám posílám, mě tak rozzuřil, že jsem vám ho musela poslat. Upozornil na to pan Vandas, kterého si rovněž vážím. Prosím vás, po přečtení tohoto hnusu, kniha, co vyšla v nakladatelství Svojtek, mohl byste o tom informovat pana Okamuru nebo jiné představitele SPD nebo pana Kotlebu na Slovensku? Měli by to říct ve sněmovně a pořádně to rozmáznout. Bylo by to skvělé, aby už se ty zvrácenosti, které se na nás dennodenně valí, nějak omezily. Sama jsem speciální pedagožka, ale tohle mě úplně vyvedlo z míry tak, že aspoň takto reaguji. S pozdravem, posluchačka Renata. Takže, paní Renato, já už jsem dneska hovořil telefonicky s předsedou bezpečnostního výboru sněmovny parlamentu České republiky, panem poslancem Radkem Kotenem, který zítra od 19 hodin bude hostem Studia Beta. A já mu tohleto o tom řeknu, přepošlu mu to a poprosím ho, jestli by se o to nemohli trošičku zajímat, protože stejně jako vy, paní učitelko, tak stejně i já jsem byl z tohohle toho pro 4-leté děti jsem byl opravdu, ale opravdu zhnusen. Takže nevím, kam se to chceme dostat. Já se domnívám, že to je takhle raná příprava, takže to je příprava na dětské nevěsty pro muslimy. Protože viděl jsem nějaké video, kde nějaký muslimský vědátor tvrdí, že z fyziologického hlediska jsou 9leté holčičky už plně připraveny a fyzicky natolik vyspělé, že mohou provozovat manželský sex. Já se obávám, že tato praxe už v Německu se v podstatě toleruje, i když to je zakázané Evropskou unii, tak se to toleruje. A já se obávám, že toto, co jsem teď četl, je příprava právě na to, aby ty holčičky od 9-10 let provozovali sex. Je to něco příšerného. Takže určitě vám to, paní učitelko, předám panu poslanci a poprosím, aby jestli by to nemohli v podstatě nějakým způsobem rozmáznout. Tak teď mi volá Pepa ze severu, ale Pepo, vy už jste tady hovořil, je mi líto, ale já tady mám spoustu SMSek a mailů, takže to musím vybrat. Pavel Odkladna, dobrý večer, pane Kapale, já se obávám, že během 3-5 let vypukne v Evropě válka, a to válka mezi západní Evropou a slovanskými národy. No, víte, pane Pavle, já vám to řeknu asi takhle. Já se obávám, že po Evropě vypukne celá řada občanských válek. Občanských válek v jednotlivých zemích, protože, jak už mám informace i z Německa a z Francie, tak Švédsko, Norsko, Dánsko, ty jsou ztracené, tam už jsou lidi rezignujou, ty radši utíkají, než aby se bránili. Ale tady všude už jsou lidi dost naštvaní a přestávají se bát. A jinak, podle pana sociologa Petra Hampla, jinak než revolucí to nepůjde. Protože ti muslimové jsou většinou vycvičení vojáci, to jsou džihadisti. A dokonce jsem dneska četl, že jak ta raketová přivezla ty muslimy do té Lampedusy a najížděla přitom na ten policejní člun, takže tam přivezla džihadisty a dokonce lidi, kteří
jsou na videách, jak řežou hlavy a mučejí zajatce. Tak tyto lidi jako běžence tam přivezla tato německá nána. Takže z toho já se obávám. Tak, telefonemu. Dobrý večer. Dobrý večer. Tady o Tomáš Zlínský. Já vás zdravím. Slyším vás velice dobře. Jenom bych v krátkosti, vy samozřejmě můj názor znáte na svobodný vysílač, tak bych jenom tomu předešlému posluchači chtěl říct, že svobodný vysílač je naprostá žvanírna a vždycky ryba smrděla od hlavy, takže dneska už s jistotou můžu říct, že pan Hlávka je člověk plitkého charakteru, inteligence i vědomosti a taky podle toho celý ten svobodný vysílač vypadá. To znamená, chci říct, co nám na tom je nejhorší to, že spousta lidí, kteří se jeví solidně, ať to je pan Novotný a dneska vzpomínám všechny ty různé Vidlák, myslím, že byl u vás a tak dále, kteří se jeví celkem solidně, tak oni chodí do tohoto pozadu nebo do této stanice, stejně jako k vám, a to mě tak trochu kalí ten pocit z vaší stanice, kterou mám za dobrou. Protože já si myslím, že seriózní člověk na svobodném vysílaču nemá co dělat. A já tyto lidi všechny buď mailem, nebo po pozadu, nebo i když je telefonní kontakt, tak je oslovím. A víte, jaký je výsledek toho všechno. Oni chcou prezentovat svoje názory a je jim v podstatě jedno, kde to prezentují. A samozřejmě ví, jaká je úroveň na tom svobodném vysílači, ale hlavně, že tam prezentují svoje názory. Ale z hlediska morálního, abych tak řekl, nebo charakterového, já bych se k něčemu takovému nesnížil. A jedna perlička na závěr, vy stejně jako spousta lidí mají za vlastence pana Jakla. Dobré, budíš, měl by do té rady kooptovaný, nebo jestli byl to já teďka nevím. Byl zvolen, řádně zvolen. Tak, tak, a já vám řeknu věc, tak byl tam i pan Jakl a já jsem mu napsal druhý den, jestli ví, na jakém vůbec, na jaké stanici byl, jo, a co je to za stanice. A on, podržte se, on mě řekl, že je mu jedno, jo, kde, jo, vystupuje a kde mu dají prostor. A to je na stanice, která, jak říkám, uráží denodenně nejenom SPD a pana Okamuru, ale i vás, pane Kapale, a spoustu lidí ze svobodného rádia, tak si myslím, že toto, kdyby člověk aspoň řekl, dobré, já si to prověřím nebo něco takového, ale když mě odpoví něco takového člověk, který je v radě, tak už mám po názoru úplně. To je všechno, co jsem chtěl říct. Víte, a ještě, pane Otomare, no, já vám to řeknu asi takhle. Na druhé straně jsou třeba lidi, kteří už tam přestali chodit, například SPD tam už nemá chodit, taky tam nechodí, to mi už tam vůbec nejdou. A měl ten samý názor, že mu je jedno, jaký je to rádio, hlavně, že slyší jeho názory, ale už tam nechodí. A oni se snažili dostat tam i Tomáše Vandase a Tomáš Vandas jasně řekl, Svobodné rádio je naším mediálním partnerem a já jsem s jeho fungováním spokojen, takže k vám do pořadu nikdy nepůjdu. Takže takhle jsou i takoví lidi, kteří tu morálku, abych tak řekl, dodržují. Jo, já rozumím. Já si nedovedu představit situaci, kdyby se třeba v této zemi obrátila ta situace. Řekněme, že třeba modelově, že SPD dostane tolik hlasů, že bude skutečně mít premiér a bude sestavovat vládu a tak dále, tak dále. To znamená, bude se to, řekněme, obracet k lepšímu. A já nechápu, vy jste alternativa, svobodný vysílač alternativa, jak tito všichni lidi teďka budou pohromadě a budeme si naraz s panem Hlávkou, s toho Midgardu, jak on se jmenuje Synek, to je naprostý magor, ať se nikdo nezlobí, který o Bože Němcové povídá to, že to byla ženská, která střídala chlapy jako ponožky, Cyril a Metodě, že byli dvě rozvěsti a dobytci, kteří jakýmsi způsobem tady zlikvidovali Slovanství a další věci, tak já si nedovedu představit, že tito lidi teďka budou za jedným stolem a potáhnou za jedným pro vás. Tak já vás můžu ujistit jedné věci. I mainstream, který táhne za jeden pro vás, tak si vzájemně všechny ty televizní hlavní stanice konkurují. Tak to zkrátka v té novinářské branži chodí. To znamená, že i kdyby SPD opravdu vyhrálo, mělo premiéra a podílelo se na vládě, tak my nic společného s tímto rádiem mít nebudeme, protože zkrátka my jsme my a ať si každý vysílá, co chce, takže oni nebudou nikdy
u jednoho stolu. Já bych si s nimi k jednomu stolu nesedl z jednoho prostého důvodu. Já proti panu Hlávkovi nemám nic, ať si dělá rádio, jak uzná za vhodné von. Ale já vím, že to je konkurence. Oni konkurují nám, my konkurujeme jim. Tak to prostě je. Takže s konkurencí se nemluví. Tak to platí v biznisu. No tak on tam, kdybyste říkáte, že to neposloucháte, on teda říká, že konkurence, že oni konkurenci nemají, že oni mají jinší sklad pozadu a že nechcou nikomu konkurovat, ale to je jedno. Tak já si myslím taky, že konkurence bude vždycky, kordy jsou zvlášť, jsou společní posluchači. A to je další věc, která mě vadí, že jak jsem už několikrát řekl, že ani jeden z těch posluchačů, který vám volá, děkuji vám za pěkné pozady, tak se nikdy kromě té jedné paní z Brna neozval a neohradil se důrazně proti těm svědectvům, co tam jsou, černohorský, který vás uráží, to jsou tak plicí lidé, ponert nějaký, který vás uráží, to snad nemá ani obdobu. A nejhorší na tom je dobrá, nemusí si ti lidi sát k jednomu stolu, ale pan Černohorský tvrdí, že pan Chytra, že jsou vynikající kamarádi. Já nechápu, jak pan Chytra se s takovým člověkem může kamarádit a nepomůže tady ani to, že pan Černohorský zřejmě asi opravdu nadšený vlastenec. Ale ono, víte, ke kvalitě člověka nestačí jenom to, že je někdo velký vlastenec. Takže to jsou takové věci, které mě tady trochu kalí z toho všeho a že si říkám, tato situace to nemůže se zlepšit, protože tady dobrá, možná si nesednou spolu lidi tam v té vládě nebo něco, ale ten národ by měl táhnout za jeden pro vás, jo, potom až se to otočí. A já si nedou představit s těma to lidma, jako jsou ti Lufti a paní z Nejtku a já nevím kdo všechno, že teďka budeme kamarádi. Nebudeme, protože jsou tam úplně jiný názory. A to chceme oba dva, jo, třeba i ten Luft i já, si myslím, že ten základ myšlenek je dobrý. Ale to jeho chování nebo těchto lidí je naprosto diametrálně odlišného toho, co by si vyžadoval nějaký charakterový kodex. Tak jinak... Prosím. Já jsem jenom chtěl říct, že musíte si uvědomit, že v každé době byli vlastenci a lidi, kteří se dali k vlastenectví. A jestliže se začne dělat do politiky člověk, který na to nemá vzdělání, rozhled, zkušenosti a vůbec tomu nerozumí, no tak to dopadá potom tak, jak to dopadá. Co se týče toho pana Ponerta, prosím vás, to je tak neskutečně, víte, já neumím, já jsem hloupej člověk. Já se neumím bavit s hloupýma lidma. Já, protože hloupým lidem můžete říct jakýkoliv argument, oni nejsou schopni ho pochopit. Proto já se s těma lidma vůbec nechci bavit. On to říkal, krásně to říkal Jan Werich. Jestliže se hádáš s blbcem díl než minutu, hádají se dva blbci. Ano. Takže se s těma lidma zkrátka nebavím. Ať si říkají, co chtějí. Přesně tak. Ještě bych vám chtěl říct, paní Hrindové, já jsem ji tam zaregistroval už před půl rokem a já jsem ji taky, proč jenom mail má na těch naštvaných matkách, tak jsem ji napsal a ona ještě před půl rokem toho pana Hlávku hájila. Já si myslím, že ti lidi všichni vidí, co tam jdou, tak on ten člověk neumí ani diskutovat. To je holý fakt, on nemůže diskutovat, on skáče do řeči a tak dál, to nemá žádnou souvislost koncepci. A i ti lidi nutně musí vědět, že je slabý. A tehda ještě hájila a dneska si myslím, že tak já jsem zvědavý, co teďka bude vykládat, když teda získáte na to svobodné rádio. Na to jsem zvědavý. No. Uvidím. Jasné. Proč ne? A jinak já vám to, já vám potom napíšu mail, jo? Ok, pohodě, nebudu zdržovat, pěkný večer, všechno dobré a mějte dobrou se, noc. Dobrou. Tak, dvému ještě další SMS-ku. Dobrý večer, pane Kapal, něco pro zasmání. Víte o tom, že EU zakáže hru šachy? To nevím. Není zajištěno, že černý vždy vyhraje. Je dobré, že máme ještě smysl pro humor. Fanda. Děkuju, Fandu, to je krásný vtip. Ano, je to opravdu pěkný vtip. Tak já vám ještě jeden SMS-ku a budeme končit. Pro zajímavost, aha, to je mimo vysílání, tak vám ještě jednou. Ještě jednou, Pepo ze severu zdravím, ale prosím vás volat vždycky jenom jednou, tak už budu s tím končit, tak rychle. Omlouvám
omlouvám se, já jsem chtěl reagovat právě na, na ten gender. Záleží na rodičích. Já mám 3 děti, mám 2 kluky s pindíkama, jednu holku s pepinkou, druhou holku s pepinkou starší a všichni jsme takhle vychovaní a vůbec se o tom dál nezajímáme. To je tečka. Prostě jsou různý. A je to všecko na rodičích i v té škole. A teď chci odpovědět právě pánovi, že já tohle to neřeším, co řešil pán, protože já platím nechtění koncesionářské poplatky veřejnoprávní televizi, která právě absolutně za žádnou cenu těmhle těm lidem prostor nedá. Nedá. A ty lidé využívají jakoukoliv alternativu si říct ten svůj názor. A záleží zase na tom člověku, který jde do té alternativy, jestli si to obhájí nebo neobhájí. O tom to je. A tady jde o to, že člověk to prostě musí někde sdělit občanům. Protože Česká televize, kterou si platíme, tam vám to za žádnou cenu neřeknou. A budou to zatajovat. Takže to je všecko a děkuju moc. A záleží na rodičích. Pěstujte své děti, vychovávejte své děti a říkejte jim pravdu. Jo, škola to za vás neudělá. Děkuju, dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, a to bylo, podívám se ještě tady. Jestli tady mám nějaké SMSky, ne, je to všechno. Takže vážení přátelé, já se s vámi pro dnešek loučím. Zítra, a to je moje upozornění, od 17 hodin budu číst první část knížky Bohatyrská trilogie od za prvorepublikových autorů Jaroslava Rady a Vítězslava Žáka, nebo tak nějak. Ty křestní jména si nepamatuju. Pan Rada a pan Žák. Já se domnívám totiž, že Svobodné rádio má většinou velmi vážná témata, ale život i v současné nelehké době by neměl se skládat jenom ze vážných a závažných témat, ale měli bychom se taky umět zasmát. Měli bychom si umět udělat trochu ze sebe srandu. A měli bychom i zaspomínat na to, že již dávno tomu za první republiky si lidé, a taky to nebyla nijak lehká doba, když se blížila druhá válka, a přesto ti lidé se dokázali bavit. A z tohoto důvodu jsem do vysílání jako čtení na pokračování zařadil právě onu knížku Bohatýrská trilogie a první část budu číst zítra od 17 hodin. A od 19 hodin tady přivítám po Skypeu samozřejmě šéfa nebo předsedu Bezpečnostní komise sněmovny pana Radka Kotena z SPD. To je ode mne vše. Přeji vám dobrou noc a pustíme si na závěr a jeho hranici. Dobrou noc.